těšit bronzového týmu na jména jako jsou Vodák, Králík, Čech, Rostěvláh a další. A samozřejmě tyto jsme spojili buď se syny, jako je v případě Rostěvlacha nebo Zdeňka Čecha, a nebo jsme vybrali další hráče, kteří jsou teďka opory toho týmu, takže nemůže chybět Káša, nemůže chybět samozřejmě Roman Vlách, Petr Leška, Peťa Čajánek a další. Jo, bylo to prima, já si myslím, že takové akce jsou příjemné a je to ku prospěchu. Tak vzpomínám, protože já jsem zrovna přišel z vojny v 84. roce. Já myslím, že každý úspěch je pěkný, že si to musíme vážit, že to není každý rok a je to jedno, jestli to je trenér nebo hráč. Máš nějaké vzpomínky na ten bronz z roku 85? No, řekl bych, že vzpomínky ani nemám, ale pamatuju si to. To bylo to příjemné, určitě. Vždycky je to takové, prostě, že se nějaké fotky, pak se z toho jsou nějaké dobré věci, takže určitě je to příjemné. Po delším času, po 12 letech zase před převodným aparátem, tak to je jasné, bylo to dobré.